Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu seriálu webinářů k produktu CatCon plus RC. V dnešním webináři si nebudeme ukazovat všechny možnosti CatConu plus RC. Řadu z nich jste už viděli v předchozích dílech, ale dnes se podíváme vlastně na jednu oceňovanou vlastnost, a sice automatickou aktualizaci řezů a výkazů. Já se ještě tedy přepnu do prostředí CatConu plus. Mám tady připraven výkres schodiště, částečně rozpracovaný a tak dále. A já si sem vložím nejprve tedy nějaké výpisy, to znamená takovou tu klasickou tabulku. Tady je možnost nastavit vyhodnocení podle hladin, podle prvků. V tuhle chvíli je tady pouze jeden prvek, takže klasicky vložím. Tady jsou potom ještě nějaké nastavení, které se týkají vzhledových vlastností a tak dále. Je tady možnost exportu například do Excelu, do souboru a tak dále. Takže vložíme si tabulku. Kromě této běžné tabulky, která se vkládá na výkres, existuje k dispozici i tabulka se schématy těch prutů. Tady bych možná uvedl navíc, že je možné jak si zadat třeba nějaký formát, třeba A4, zadat tam rohové značky, tady můžu dát jejich nějaké odsazení třeba. Podobně. Tak a já to vložím takto sem. Takže tato tabulka se naopak často tiskne extra na formát a přikládá se vlastně k té výkresové dokumentaci. Takže když vytvářím tyto tabulky, nemusím se vůbec starat vlastně o to, abych vyhodnocoval počty kusů a CatCon to vyhodnotí automaticky. A je to z toho důvodu, že tady vlastně v pozadí existuje vlastně 3D model té výstuže. Takže takhle, jak ho vidíme zde. My se pak ještě vrátíme k tomu, aspoň si ukážeme, jakým způsobem se ten 3D model vytváří, co je tomu potřeba. Tak, teď se pojďme podívat, my si tady nadefinujeme na novou položku. Nejprve se vlastně definuje tvar té položky. V mém případě já tam dám jenom nějaký rovný prut. Zadám krytí, rohové body, bednění. Tak. A v druhém kroku se provádí kladení. To znamená, to já vložím sem, protože se jedná o vlastně, ta řada je vlastně šikmo, tak tady provedu řadu prutů po oblouku. Tak. A máme tam vlastně tu novou položku. Můžeme si hned provést nějaký popis, ať vidíme, o jakou položku se jedná. Tam se dalo automaticky poslední číslo té položky. Vidíme, že se jedná tedy o položku číslo 16. Máme tam 8 kusů. No a pojďme se podívat do těch našich tabulek. Takže vidíte, je tady položka číslo 16, 8 kusů. Tady máme položku číslo 16, také 8 kusů. Kromě vlastně těchto tabulek se provádí také rozkreslení. Já tady vezmu rozkreslení prutu jednotlivě, je to položka číslo 16, vložím to třeba někam sem. Tak a zde máme taky vlastně tu informaci. Tak, aby jsme měli ten výkres trošku přehlednější, já nyní provedu izolaci té položky číslo
16, tak jak jsme si ji tady teďka vytvořili, to znamená ve výkresu teďka uvidím jenom tu položku číslo 16. Máme tady tu řadu. Tak, kromě toho, že tu položku jsem vložil sem jako do této řady, tak my ji tady vidíme ještě i také v půdorysu. V tomto řezu ji nevidíme, protože je to pochopitelné, když se koukneme na tu řeznou rovinu toho řezu 2.2, tak je to vlastně zde a ta řada tady samozřejmě není. Tak, ale co já můžu dělat? Já můžu tu řadu třeba protáhnout, můžu to provést například zde v tomto půdorysu. Vidíte, tím se mi změnil počet kusů, je tam už vlastně v té řadě 10 kusů a vidíte, že se toto projevilo i v tom rozkreslení a když se podíváme do těch tabulek, tak i zde vidíme 10 kusů položky číslo 16. I zde, tak je to ten druhý sloupeček. Tak a takto můžu pokračovat. To protažení té řady můžu provádět vlastně kdekoliv. To znamená, já to teďka tady vidíte, že ten prut už vlastně mi jde příliš daleko, takže já tu řadu trošku zkrátím. No a mám už ten zase počet kusů 9. Vidíme to i zde v 9. Tak, kromě vlastně protažení té řady, já s těma prutama můžu pracovat běžnýma kedovskýma příkazama. Například kopírování, zrcadlení a tak dále. Já si tady udělám takovou pomocnou čáru, abych si tam nakreslil, abych mohl vlastně zrcadlit. Takže klasický příkaz zrcadly, vyberu tu řadu, dám polovinu, polovinu, tak a vlastně tím pádem mám dvojnásobek počtu kusů, vidíme zde 18 a zase i tabulky se nám zaktualizovaly a tak dále. Takže můžu s těmi pruty pracovat běžnými operacemi. Co kdybych vlastně ten stejný prut chtěl vložit i do toho dalšího ramene? No tak tady už samozřejmě, protože to rameno je kolmé, že jo, tak už jaksi tady bychom to samozřejmě mohli udělat, ozrcadlit nebo něco takového, ale k tomu nám slouží takový celkem efektivní příkaz. Kopuje prutu z řezu do řezu. Takže já vyberu tady tu řadu, vezmu referenční bod a dám referenční bod zde. Tak a máme zde vlastně zase pruty a můžeme se podívat do tabulky. Zase vlastně už je tam 27 kusů a tak dále. Tak s tou řadou zase můžu manipulovat tak, jak bych potřeboval, tak, jak jsme to ukazovali, vlastně můžeme natáhnout, zkrátit, aby to odpovídalo tomu, co tam potřebujeme. Takže zase tady máme tu položku číslo 5. Takže tady jsme si ukázali, že se nám automaticky aktualizují ty počty a ty počty jsou jednoznačné, protože se vychází z toho 3D modelu. Tak, pojďme si ukázat ještě na některé další vlastnosti. Já si teďka zase zpátky zapnu ty všechny položky. A samozřejmě můžeme se podívat třeba teďka na položku číslo tadyhle, já nevím, třeba tu sedmičku. Tak, já si ji zase zaizoluju, ať vidíme vlastně ty změny všechny. Tak, tu položku máme vlastně zde, zasahuje sem do této části. Tady ji vidíme v půdorysu. A v okamžiku, když já třeba protáhnu za ten prut, to znamená zatáhnu třeba takto sem, tak toto protažení má ten efekt, že se mi samozřejmě upravilo i to rozkreslení, samozřejmě se upravila i informace o délce toho prutu a tím, že vlastně jsem protáhnul vlastně v té podestě ten prut, tak už to vlastně zasahuje, vidíte tadyhle vlastně do oblasti toho řezu 1.1, no a tudíž ta položka se mi objevuje i zde. Můžeme se takhle podívat, je to ta sedmička. Takže tady vlastně vidíme tu provázanost. A teďka je otázka, jakým způsobem vlastně to je umožněné. Já jsem tady hovořil o nějakém tom 3D modelu.
Pojďme se podívat, naznačím teďka asi, jakým způsobem se to vytváří. Vlastně takový úplně nejjednodušší případ. Je tady nějaký trám, vidíte, že ten podklad je. Je tady nějaký pohled zepředu, my říkáme nárys, pak je tady nějaký příčný řez. Ten je konstantní, je to jednoduchý prvek, relativně vidíte, že ten podklad mám takhle ve 2D. No a jakým způsobem se pracuje? Pokud máme vlastně ten trám, tak tadyhle vlastně je teda zadání tvaru prvku. U trámu asi doporučuji, nebo samozřejmě vaše zkušenosti pak můžou být třeba jiné, nebo něco takového. Vlastně ten pohled zepředu je pro mě rozhodující, tam jakoby primární. Tam vidím ten celkový pohled na ten nosník. My tenhle pohled zepředu nazýváme nárys. No a já mu zadám vlastně hloubku obrysu, tím se myslí vlastně tloušťka toho trámu. Tu já buď můžu zadat tady číselně, anebo vlastně tady tím tlačítkem odměřím právě na tom příčném řezu. Všimněte si, že já tedy z tohoto trámu mám dopředu nakreslen pouze ten pohled zepředu, ten nárys a nějaký příčný řez, pokud ten příčný řez je konstantní. Pokud by se měnil, musel bych si připravit z těch podkladů více. Tak, takže já jsem si zadal, že má tloušťku 200, a vyberu ty objekty, které mi představují ten nárys, ten pohled zepředu. No a na něm já zadám umístění nějakého typického příčného řezu. Takže já to zadám třeba zde, ono je to vlastně asi v našem případě kdekoliv, nějakou směr toho řezu, orientace, hloubku pohledu a nyní vyberu ten příčný řez, ty objekty, ty čáry, které mi představí ten příčný řez. Pokud tam jsou nějaké kóty, texty a podobně, tak ty jsou automaticky odfiltrovány. Tak, já zadám teďka vlastně, jo, tady jsem zadal někde nějakou asi chybu, špatně jsem se soustředil. No to ještě stornuju, takže vrátím se k tomu možná znova. Nicméně tím, že jsem dal storno, tak nevadí. Samozřejmě mohl bych to udělat, jak jsem se trošku zamyslel a špatně jsem to udělal. Takže máme vlastně, co se nám tady vytvořilo. On se vytvořil ten 3D model s tím, že jaksi máme tady ten pohled zepředu, vidíte, když si vypneme tu hladinu toho zeleného rámečku, který nám to ohraničuje, tak to uvidíme zcela zřetelně. Takže máme tady v prostoru umístěn ten pohled zepředu, ten nárys, a pak, protože jsem nedokončil ty příčné řezy, tak máme tady jeden ten příčný řez a máme tady půdorys. Vlastně ten model je definován minimálně třema řezama, pro každou rovinu jeden. A pokud já to nedefinuju, z nějakého důvodu mě to třeba nezajímá, tak se to nadefinuje jako obdélník přes ten celkový rozměr. Já to mám teďka takto a sice jsem to nečekal, že tam jsem udělal teda nějakou chybičku, nicméně, co s tím, tak já můžu ten řez vlastně doplnit nebo něco takového, anebo můžu nahradit také. Já si tam vložím ten ten příčný řez, který se tam udělal takhle automaticky, vidíte, no a já mohu tady použít příkaz výměna řezu prvkem, akorát by stálo za to si tady udělat nějakou pomocný bod, v podstatě, no to je jedno, výměna, řezu prvkem, takže já vyberu ty objekty. Tak, musím zadat vhodný referenční bod. Takže to já zadám tento. V podstatě pomocí trasování. Si trfím, tak. A. Tak, je to. No a nyní já můžu těch řezů si tam udělat vlastně více, což je typické pro nějaké prutové prvky.
Nicméně v tuhle chvíli já si tam nadefinuju nějaký nosník, nějaký prut, nějaký třeba třmínek a podobně. Tak dáme si tam třmínek, dejme tomu, že bude mít průměr 8, nějaké krytí třeba z 25 mm. Tak rozměry. Tak a vložím si tam tu řadu. Budou to, dejme tomu, příčné pruty po 200. Tak řekněme, že to bude takto. Takto. Tak důležité je, že já jsem tady možná chtěl, nedopověděl tu myšlenku. Já si na tom prvku můžu vložit těch řezů, kolik chci. Oni můžou mít i různá měřítka, třeba tady. Tady třeba. A my si tam teďka ukážeme samozřejmě ten nějaký další podélní železo, abych ukázal tu myšlenku. Takže já si zadefinuju nějaký, dejme tomu, rovný prut, bude mít třeba průměr 18. Rohové body bednění třeba odsud sem. Tak. Kladení, tak jak už to známe. To kladení můžu provést pak v jakémkoliv směru. Dám to do jiné hladiny, zadám tam třeba tři pruty krytí. Je tam 35 mm a máme tam ten prut. Tak, vložím si tam popis, takže tady vidíme, je to položka číslo 2. Tady máme, je to samozřejmě také položka číslo 2. Tak a tady to samozřejmě nevidíme, protože ten řez je zde a ta položka je takto. Ovšem v okamžiku, kdy já protáhnu tu výztuž, což jsme viděli u toho schodiště, to znamená tak, že jaksi bude procházet tou řeznou rovinou řezu 2,2, tak tím pádem ty pruty se mi tam objeví. A jedná se o tu samou samozřejmě položku. Tak. Ale já se vlastně nemusím starat, potom, když se dělá ta tabulka, jak jsme si ukazovali, tak já se nemusím starat o to, když mi se to vyhodnocovalo, vidíme, je tam prostě položka číslo 3. Pokud já bych změnil dodatečně třeba počet těch kusů prutu třeba s pomocí rozteče, no a já tadyhle zadám, místo třech prutů tam dáme 4. Tak. Takže vidíme, tady samozřejmě už jakoby ten odkaz nevede k tomuhle, to by se muselo jaksi dopopsat nebo něco takového, ale tady vidíme už tu informaci, protože tam jsou ty pruty v zákrytu, 4 kusy a tak dále. A v tabulce samozřejmě tak 4 kusy. Takže to je vlastně ta ukázka té automatické aktualizace. Především se jedná o tu záležitost, nebo ta výhoda spočívá v tom, že vy uděláte někde změnu a nemusíte už pamatovat na to, jestli ta změna se provede ve všech ostatních řezech a pohledech na tu konstrukci tam, kde má. To je důležité. No a samozřejmě se to týká počtu kusů i třeba případně těch vzdáleností a tak dále. Takže tohle všechno, to je vlastně veliká výhoda CADCONu plus RC. No a je to dáno tím, že jaksi je tam vlastně ten virtuální 3D model. Ten 3D model, jak jsme si tady ukázali, buď může vycházet ze 2D kresby, no a nebo případně to může být i skutečný model ve 3D, který je třeba převzat z Revitu, nebo si ho sami namodelujete. Ale já jsem se snažil tady ukázat, že to jaksi většinou není potřeba, pokud jaksi je tady vidíte nějaký trám, tak je to
prostě opravdu záležitost velmi rychlá a není to nějak komplikované. Takže to je, tady vlastně máme to schodiště, ten 3D model je vidět. Případně se dá do výkresu také vložit ten pohled na to 3D, pokud by to bylo potřeba pro nějakou větší názornost a podobně. Takže já vám v tuhle chvíli děkuju za pozornost, no a ještě dám prostor pro nějaké dotazy.